Pražský primátor Bohuslav Svoboda poctil svou návštěvou starostu 8. městské části Ondřeje Grosse. Návštěva začala prohlídkou velkého Levitova mlýna, který se nachází v libeňském Podzámčí, v sousedství Tomajerových sadů. Jehož existence je doložena v historických pramenech z roku 1530. Nově zrekonstruovaná multifunkční budova nabízí širokou škálu možností. Nachází se zde totiž nejen pobočka městské knihovny v Praze, ale také čítárna, výstavní sál, sál pro živou kulturu i kavárna. Já jsem viděl ten přestavěný mlýn Levio, to je nádherná věc, kterou udělali, ta knihovna, celý ten prostor tam a možnost toho vlastně kulturního vyžití za relativně slušné peníze. A samozřejmě po té povodni to bylo zničené, ale musím říct, že ten výsledek je skvělý. V salonku mlýna se mimo jiné primátor také setkal s celou radou městské části Praha 8, kde společně prodiskutovali vše podstatné. Tak byla to další dobu plánovaná návštěva pana primátora, který objíždí městské části. My jsme ho tady rádi uvítali. Probrali jsme všechny možné jak problémy, tak pozitiva u nás v Praze 8 a očekáváme od pana primátora dobrou spolupráci, pomoc v některých věcech a samozřejmě jsme si řekli, čem si můžeme být vzájemně prospěšní. Další primátorovi kroky vedly na služebnu městské policie v Kobylisích v Balabánově ulici, kterou se právě díky pomoci z magistrátu podařilo dostavět a vytvořit tak místním strážníkům pro jejich práci ty nejlepší podmínky. První den zatím je jenom zvenku, ale taky mám pocit, že jsme ty peníze nevyhodili, že byly skutečně užity velmi dobře a samozřejmě ta naše domů o tom, jak i ten nájem bude vypadat, takže to prostě budou mít policisti celé k dispozici vlastně za korunu, takže dobrý. Právě bezpečnost metropoly jako celku, stejně tak jako v jednotlivých městských částech, je jednou z hlavních primátorových priorit. Pro televizi Praha Veronika Kuželková.